Pod pojmem mobilní telefon si hodně lidí představí finskou značku Nokia, která dlouho let dominovala na tomhletom trhu, a já tu mám dneska jeden tlačítkový kousek ze série N, který je zajímavý a dám si o něm něco říct. Čau, já jsem Martin a vítám tě u 10. dílu z mojí série Nostalgické okénko, což je můj takový formát, kde se koukáme na starší zajímavé zařízení a telefony, které dnes už jsou minulostní a někteří je znají jenom z doslechu. No a do dnešního dílu jsem si vzal opravdu zajímavý kousek od Nokia ze série N a je to Nokia N70. Za mě tohleto je strašně zajímavý telefon a taková možná i předzvěst nějakých smartphonů, protože to je jeden z nejchytřejších tlačítkových telefonů, který v té době byl vyrobený. No a jdem se na ně podívat. Takže jak už jsem říkal, jedná se o Nokia N70, což je vlastně jeden z telefonů, který spadá do série od Nokia N nebo N Series. Tahleta série se vlastně vyráběla v letech 2005 až do 2011 a nahradil ji vlastně Nokia Lumia. Specializovalo se na taky vyšší modely těch telefonů a tohle byl na svou dobu vlastně jeden z prvních představených kousků v téhle sérii v roce 2005. Tento telefon byl vlastně představený společně s Nokia N91 a N90. V té době se jednalo o naprostou špičku na trhu. Tento telefon vlastně byl přezdívaný jako fakt chytrý telefon, který nabídnul strašně moc funkcí. Jedna z přelomových věcí byla vlastně, že jste měli takový malinký telefon a uměl třeba otevírat PDF soubory a soubory od Microsoft Office. A celkově se jednalo o takový fakt malinký kompletní zařízení, který v tu dobu nabídlo strašně moc funkcí. Celkově tahle série byla i dost proslavená tím, že už podporoval nějaký internetový funkce a tenhle telefon má třeba 3G připojení. V mnoha recenzích z té doby byla právě N70 nazvána jako jeden z nejchytřejších telefonů v té době a de facto prakticky telefon, kterému nic nechybí. Cena tohoto modelu v té době byla 15 000 korun, což si můžete říct, že to je strašná raketa na to, co vlastně za funkce to má a o co se vlastně jedná, jaký je to telefon, a na dnešní poměr de facto seženete jakýkoliv telefon i za 3 000, který funkcema by to dal jako předběh, a v té době to byla naprosto technologická špička a de facto lepší tlačítkový telefon byste hledali strašně těžko. No a jdeme se na ně podívat trochu zblízka. V rámci zpracování se vlastně jedná o klasickou Nokia, tak jak ji známe. Máme tady poctivý, sice plastový zpracování, ale na strašně dobrý úrovni, na strašně vysoký úrovni. Ten telefon prostě nemá žádný velký problém v rámci konstrukce, i když je celý z plastu. A říkám to už asi po několikátý, ale já tuhletu dobu těch plastových telefonů mám prostě strašně rád a přijde mi, že prostě dobrý plastový telefony se dali dělat. A vlastně ani nemusím zpracování telefonu, jako máme dneska, což je hliníkovo, skleněno, bůh ví jaký. Ty telefony jsou takový, že se bojíte položit na stůl, a tady jste měli prostě krásný plastový zpracovaný telefon. Dobře, dneska už máme jako daleko větší rakety, ale na tu dobu prostě zpracováním to bylo něco neskutečného. A to zpracování je jedna z věcí, proč Nokia má takový ohlas a byla to fakt docela velká špičková značka v mobilním trhu. V tu dobu se docela mluvilo o takým dost velkým nekompaktním zařízením a není se čemu divit. Normální telefony, taky klasický tlačítkový, byly prostě tenčí, daleko menší, a tady už se fakt jednalo o docela dost velký zařízení. Vykoupený to taky bylo tím, ale že jste tady měli daleko lepší foťák, daleko velký display a celkově ten telefon byl docela nabouchaný a ten hardware to nějakým způsobem vykompenzoval a našlo si to docela velký množství uživatelů, který tahleta velikost a tyhle ty rozměry a váha docela dost vyhovovaly. Když se podíváme na váhu zařízení, tak to má 126 gramů a v ruce to je docela příjemný, ale na tu dobu to bylo fakt těžký zařízení, protože telefony se pohybovaly okolo 100 gramů. Když třeba nevím Nokia 9300, protože to byl fakt jako velký telefon, ale tady máme de facto takový klasický telefon, tam to byl spíš takový komunikátor, to je prostě klasický telefon a ta váha mi přijde naprosto v pořádku. Když se podíváme na rozměry, tak na výšku máme 109 mm, na šířku 53, no a tloušťka je poctivých 24 mm, což je na dnešní poměry a tenkrát to byl fakt jako mace a je to fakt tlustý telefon. Když se podíváme na přední stranu, tak samozřejmě je to obrandovaný, tenhle telefon je navíc obrandovaný i Vodafonem, protože je vlastně koupený přes operátor Vodafone a kdo si to pamatuje, tak dřív se to prostě dělalo. Ty telefony byly ve spolupráci s operátorem a měly jste tam různé funkce od operátorů, měly jste tam dokonce i někde blokace na SIM karty. A dokonce to se nachází i v dnešních telefonech, měly jste tam specifickou Vodafone animaci. Na přední straně máme klasický hovorový sluchátko, máme tady VGA kameru, která má okolo 1 megapixelu. Pod kamerou máme klasický TFT zobrazovač, který má 21 palců. Na tu dobu bych řekl, že to je docela velký display. Ten display v tu dobu nebyl vůbec špatný, na dnešní poměr je to fakt jako děs. Vidíte tam raster přímo z jedničky, ale na tu dobu šlo o fakt jako špičkový zařízení, ale musím říct, a co musím fakt jako pochválit, tak to má fakt jako docela dobrý pozorovací úhly a to mi přijde, že na to, že to je TFTčko, tak to se fakt jako docela povedlo. Rozlišení displeje je 176x208 pixelů. Víc k tomu displeji asi nemám co říct, je to prostě jeden z těch lepších displejů, který jste v těch tlačítkových telefonech mohli dát. A zvlášť v roce 2005. Pod displejem tak máme takovou klasickou lištu takových systémových kláves, máme tady klasicky takový ty dvě modré klávesy, které vyvolávají kontextové nabídky a měli jste tam i různé aplikace, které byly systémem daný. Máme tady klasické šipky a potvrzovací tlačítko ve prostřed, čím jste se pohybovali v menu. A taky tu máme klasické
vždycky dvě klávesy na přijímání a odmítání hovoru. Pod těmito klávesami taky klasická alfanumerická klávesnice, kterou já úplně nesnáším a dneska na tom nejsem schopný napsat jedinou zprávu. Schválně napište, jestli tady je někdo, kdo miluje alfanumerický klávesnice, protože já si myslím, že takový člověk prostě neexistuje. Alfanumerická klávesnice je něco strašného a normálně bych to zákonem zakázal, protože to byl fakt jako děs. Mimo alfanumerickou klávesnici tu máme dvě systémové tlačítka na každé straně, který má každý svou specifickou funkci a tak nějak vlastně doplňuje celý ovládací prvky. Když se přesuneme na levou stranu, tak tady nemáme nic. Levá strana ta už je trochu zajímavější. Máme tady taky tlačítko, kterým vlastně se dá sundat celý přední kryt, protože jsme u klasický Nokia a dalo se vlastně rozebrat, když jste vlastně sundali celý ten předek. A vedle tlačítka tak máme slot na MMC karty, což byly taky SD karty. A u tohoto telefonu jste jednou z těch balení, která měla 60 MB. Na spodní straně tak máme klasicky takový ten jehovej nabíjecí konektor. Máme tady taky průduch mikrofonu a klasicky je tady pop port, což je vlastně takový specifický Nokia konektor. Díky tomuhle portu jste vlastně telefon mohli spojit i s počítačem a celkově se jednalo o taky multifunkční konektor. No a na horní straně tak máme klasický vypínací tlačítko, samostatně ještě, a máme tady taky průduchy reproduktorů. Když se podíváme na zadní stranu, tak mimo brand Nokia a Vodafonu, tak tady máme takovouhle krytku, kterou když se jdu dolů, tak tady máme fotoaparát. Fotoaparát má 2 megapixely a řekneme se o něm něco později. Vedle fotoaparátu tak máme klasickou LED diodu a jedná se o docela vybavený telefon, protože tady máme kombinaci fotoaparátu a LED diody. Pod krytem se klasicky nachází baterie, která má 970 mAh a máme tady taky slot na mini SIM kartu. Když se podíváme na systém, tak se jedná o telefon, který má Symbian 8.1 v sérii 60 Second Edition. Jednalo se vlastně o nejrozšířenější verzi tohoto systému, protože jí mělo největší počet zařízení a de facto i nějaký zařízení od Nokia a od Siemensu. Výhodou tohoto systému byla otevřenost. Bylo na něj strašně moc aplikací, mohli jste se stáhnout různé hry a de facto vám moc nechybělo. Problém ale byl u aplikací ze starších verzí systému a paradoxně i z novějších, protože mezi sebou tyho verze nebyly absolutně kompatibilní. Což je jeden z velkých problémů tohoto systému v té době. I tak ale na svou dobu byl fakt hodně oblíbený. Mraky aplikací jste si sice mohli dostahovat, ale i defaultně tady bylo docela dost muziky. Mezi taky klasické aplikace určitě patřil kalendář, záznamník, samozřejmě fotoaparát, protože ho tady máme, diktafon a dokonce i webový prohlížeč, který fungoval ale jenom s mobilními daty, takže jste museli mít připojení GSM nebo 3G. A 3G v té době úplně nebylo zas tak běžný. I když znám fakt jako mnoho lidí, co to na software milovalo, tak z mého pohledu a z dnešního pohledu software, který máme, je to na mě strašně taky neuživatelský a dalo by se říct docela i dost nepřehledný. Máme tady takový vlastně i taky ten složkový systém, kde různý další funkce jsou skryty ve složkách a vy vlastně jenom furt něco hledáte, furt někde něco lovíte a z mýho pohledu dneska je to taky dost nepřehledný. Na druhou stranu se na tu dobu jednalo o fakt asi nejlepší software, co v té době na telefonech mohl být. Mně sice v tu dobu byl asi 4 roky, ale nespomínám si na jiný software, který by v té době byl na taký úrovni, jaké jsem Symbian. A mimo klasický defaultní aplikace jste tu měli i hry, jako třeba Snake, který je už taky trochu upgradeovaný a taky rebornovaný, není to ten klasický, jako jste mě třeba na Nokia 3310, ale hrát se dá a docela dost podezřelo mi to připomíná Switerio. A samozřejmě jsem si docela dost zapařil po tu dobu, co ho teď mám zase. Jak už jsem říkal na začátku, jednalo se o takovou přezvěst smartphonu a tenhle telefon byl dost označovaný jako fakt hodně chytrý telefon, který umí strašně moc funkcí, strašně moc aplikací a jedna z takových důležitých funkcí, které telefon obsahoval, bylo i čtení PDF-ek a dokonce i Microsoftových dokumentů. Takže když jste tady měli něco z Wordu nebo z Excelu, telefon to uměl přečíst a nedělal mu to problém. A takový ty klasické funkce jako přehrávání videí a hudby jste tady rozhodně našli, takže o zábavu byl postaráno. Celkově se fakt na tu dobu jednalo o špičku. A osobně, kdybych to měl říct z nějakého dnešního pohledu, tak vlastně na tu dobu to vůbec nebyl špatný software a používat se to dalo. A za mě je to fakt nejvíc ikonický, protože když si vlastně vzpomněte na Nokia a na nějaký prostředí, tak sám vybaví přesně tohleto. Když se ještě podíváme na hardware telefonu, máme tady jednojádrový procesor, tak to není na 220 MHz. RAM paměť má 64 MB a interní paměť telefonu byla 80 MB. Mohli jste ji ale rozšířit o paměťový MMC karty a jednu jste měli v balení, tam měla 60 MB, takže nějakou paměť jste tam určitě měli. Jak už jsem říkal, telefon má Wi-Fi a měli jste tu Bluetooth a GSM a 3G funkce. Jo a samozřejmě Edge, ale Edge je fakt strašný. A jak už jsem taky říkal, 3Gčko v tu dobu úplně nebylo běžný, takže spíš jste se měli spokojit s tím GSMkem nebo Edgem. A to úplně nejlepší není. Ale celkově internet na těchto telefonech byl docela pain. A celkově, když si vzpomenu, tak ikonka internetu na těchto telefonech byla pro každého strašák a všichni si báli jak čert kříže. A schválně napište do komentářů, jestli tady někdo, kdo měl nějaký takový tlačítkový telefon, šahnul takhle na internet a měl rázem pryč celý kredit. Protože tady je jeden z nich. A já jsem to udělal fakt jako několikrát. Několikrát jsem taky vyluxoval kredit.
Několikrát. Když se přesunu na zadní stranu, tak tady máme fotoaparát. Je tu 2-megapixelová kamera, která má až 20-násobný optický zoom. Což zní papírově docela dobře, ale na dnešní poměr ta kamera nic moc. Na tu dobu to byla fakt špička. Co se mi na tom docela líbí, tak ten telefon je docela chytrý v tom, že vy vlastně, když sundáte tuhle krytku, tak se automaticky aktivuje kamera. Mě to tady teď něco píše, protože nemám NFC kartu, ale chápeme se, jak to funguje. Na tu dobu se vlastně jednalo o fakt jako dobrý fotoaparát a myslím si, že když jste tam na telefon měli, tak jste si jako užili nějaký fotky a de facto ty fotky nebyly nějaký extra jako dobrý, ale dalo se na ně koukat. Rád bych vám je ukázal, ale nemám k tomu telefonu ani NFC kartu a vlastně ani nemám kabel, kterým by to spojil s počítačem, takže bohužel toho se úplně neukážu. A musíte mi věřit, že na rok 2005 ty fotky docela stály za to. A samozřejmě tady máme i přední kameru, která má 1 megapixel a je v rozlišení VGA a spíš vlastně byla koncipována na to, abyste tenhle telefon mohli použít videohovorům a na selfiečka se v té době úplně nehrálo. Když ty foťáky tak nějak skrnu, tak ve formě fotografie to bylo fakt jako dost obstojný zařízení a málo který telefon měl i přední kameru, takže to se docela dost cení. Když se ještě zastavíme u baterie, máme tady akumulátor, který má 970 mAh, ten telefon byl na výdrž docela obstojný a je to prostě klasický tlačítkový telefon, takže když jste na tom fungovali tak nějak normálně, moc to nezatěžovali, nepařili jste furt hry, ten telefon vydržel i okolo 4 dnů, samozřejmě když jste ho zatížili, tak ta výdrž byla nižší a co jsem se dočetl z recenzí, tak nejnižší výdrž byla okolo 2 až 3 dnů. Ale jsme u klasický poctivý tlačítky Nokia a výdrž baterie je fakt jako silná, stejně tak jako bytelná konstrukce. Kdybych to mě tak nějak shrnul, tak se v tu dobu jednalo o fakt jako zajímavý revoluční prvek, je to vlastně jedno z prvních zařízení, který vlastně se v Nokia N-Series objevilo a představilo a jednalo se o fakt zajímavý, na mě kompaktní zařízení, který na tu dobu nabídlo strašně moc funkcí a nebál bych se to označit jako takovou předzvěst smartphonu a jednalo se o fakt nabouchaný telefon v té době. Jsme v roce 2005 a na tu dobu to bylo fakt dělo. A věřím tomu, že když jste byl nějaký podnikatel, businessman nebo člověk, který potřebuje pracovat s dokumentama, tak jste po Nokia N70 určitě šahali nebo jste aspoň nad ní přemýšleli. Schválně mi do komentářů napište, co na tam na telefon říkáte, jestli jste ho měli, jestli o něm něco víte, máte s nějaký zkušenosti. A jestli se vám video líbilo, budu rád za like, follow, můžete taky sdílet, tady máte můj nickname, takhle jsem na všech sociálních sítích. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa a jdu se zahrát toho Snakea, protože na tom já jsem propařil mládí, když jsem měl svoji první Nokia. A moje první Nokia byla, ty byla, to už ani nevím. Se řekneme v nějakým jiným videu, jdu hrát, tak čau.